V Litoměřické galerii Nikol začala výstava děl Zdeňka Zámečníka. Malíř, figuralista a solitér české moderny v prostorách útulné galerie ve Fignerově ulici nevystavuje zdaleka poprvé. Aktuálně si tady můžete prohlédnout jeho nejnovější portréty a akty. Výstava potrvá minimálně do 11. listopadu a určitě by neměla uniknout vaší pozornosti. Zdeněk Zámečník je totiž právem považován za malířskou špičku. Několik jeho obrazů dokonce vlastní i známý americký herec a režisér Clint Eastwood. Zběratelé se v koupi zámečníkových obrazů předhánějí a plátna známého litoměřického umělce najdeme také v evropských a azijských galeriích. O důvod víc, proč si výstavu tohoto charismatického malíře v jeho rodném městě rozhodně nenechat ujít.